Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na britskou autorku J.K. Rowlingovou a její sérii knih o Harry Potterovi. A nebude to ledajaká interpretace, dneska budeme pracovat i s meteorologií. A protože máme 1. dubna, což je, jak jistě všichni víte, Mezinárodní svátek práce, tak meteorologie, kterou jsem si dneska zvolil, bude literárně vědný marxismus. A samozřejmě už jsem zmiňoval několikrát, že k tomu, abyste dělali marxistickou literární vědu, nemusíte být nutně světonázorem marxista. Jo? Takže pokud někdo používá marxistické prostředky v literární vědě, tak to neznamená, že podporoval Stalina a Mao Zedonga a že by chtěl stavět gulagy. Nemusíte věřit jenom mému slovu, vzal jsem si tady na pomoc Kenneta Newtona a jeho učebnici pro vysoké školy Jak interpretovat text, kde v kapitole o marxismu píše, cituji, marxistická literární věda má samozřejmě dlouhou historii, ale až donedávna ji brali vážně pouze stoupenci marxistického politického názoru. To už dnes ale neplatí. Řada současných kritiků a teoretiků, kteří by se neprohlásili za marxisty na rovině politického přesvědčení, uznává, že marxismus hraje rozhodující roli v řadě hlavních otázek současné teorie interpretace. Takže to jenom tak na úvod. A samozřejmě existuje i takzvaný vulgární marxismus v literární vědě. To je takový ten, který se u nás provozoval v 50. letech, kde zkrátka, když knížka přímo jakoby nepodporuje marxistickou ideologii, tak je špatná. Ale tohle je ten špatný vulgární marxismus. Ale skuteční marxističtí literární vědci, jako Terry Eagleton, nebo Georg Lukács, nebo, jak se vyslovuje, Pierre Macherm, nevím, to je francouzské jméno, to nedokážu vyslovit, tak tihle autoři poukazují na to, jenom na to, že literární dílo zkrátka vždycky nezbytně reflektuje nějakou socioekonomickou situaci období, ve které vzniklo. A to neznamená, že nějakou tu ideologii své doby podporuje, jenom ji reflektuje a ukazuje, v lepším případě třeba ukazuje i na nějaké její slabiny. Jo? A Harry Potter je kniha, která jde s tímhletím prizmatem rozebrat úplně krásně. Že? Protože Harry Potter to je jeden velký souboj různých tříd. No? Ale abych se ještě doplnil ten výklad o marxismu, tak zkrátka to, jak literatura reflektuje vývoj dějin, to jde krásně vidět prostě úplně všude. Já s oblibou používám příklad o upírech. Protože opět jako příšery nejsou má silná stránka, ale pokud se pamatuju, tak jsme se učili, že upíři jsou samozřejmě společní všem kulturám, ale v Evropě byly populární hlavně v jihoslovanské mytologii a strašně dlouho upíři fungovali jenom jako takový vesničtí zombíci. Že prostě, když nějaká žena po smrti manžela znova otěhotněla, tak řekla, že její manžel je upír a že ji chodí v noci navštěvovat. Aby se tak samozřejmě vyhla pomluvám nebo i trestu za to, že prostě si našla nového chlapa. Ale všimněte si, na konci 18. století došlo k velké francouzské revoluci, začaly se hroutit všechna možná království, jo, a aristokracie začala ztrácet moc. A v tu chvíli, na začátku 19. století, se upír změnil. První, kdo s tímhle konceptem nového upíra přišel, byl John Polidori, ale nejznámější koncept nového upíra je samozřejmě Drákula od Brema Stokera. A najednou upír už nám reprezentuje nějakého toho aristokrata nenáviděného. Jo, upír žije někde na zámku nebo na hradě, někde ukrytém v horách, jo, a vysává krev mladých panen. To tady dřív nebylo. Jo. Takže tohle je jeden z mnoha příkladů, jak literatura reflektuje společenské změny. A teda, jak se dostaneme k Harry Potterovi, samozřejmě velice v rychlosti řeknu všechno, něco, co všichni víte, že nejdřív byla Evropa uspořádaná feudálně, totiž, že vládla aristokracie a nároky na vládu vlastně vycházely jenom z jejich krve, z dědictví. Ale tohle se v 19. století změnilo a do popředí se dostala střední třída a začal se tlačit kapitalismus. Že? A v tuhle chvíli už to nebylo tak, že by nějací ty aristokraté měli nevolníky nebo otroky, kteří by pro ně museli dělat práci tak, aby oni sami nemuseli pracovat, ale v kapitalismu už tenhle ten nárok získal kdokoliv. I střední třída. Pokud jste neměl modrou krev, ale byli jste prostě schopní organizátoři, tak jste mohli rozjet vlastní biznes a podle Marxe opět byste vykořisťovali nějaké ty dělníky, kteří už by nebyli oficiálně v roli nevolníků nebo otroků, protože byste jim platili, a i když málo, ale přesto by oni tu práci dělali za vás a vy byste si vydělávali ty peníze vlastně bezpracně. Jakožto ten správný zlý marxistický kapitalista.
No. A teď se podívejte na Harryho Pottera, kde tenhle ten způsob vykořisťování, totiž snaha získat nějaké produkty bez práce, je dotažená až úplně ad absurdum. Jo, ve světě Harryho Pottera ani nemusíte nikoho vykořisťovat, prostě vám stačí, když mávnete hůlkou, jo, a ty věci dostanete. Takže Harry Potter je takový kapitalistický vlhký sen ve výsledku. Na druhou stranu řekl jsem, že oni už ani nemusí nikoho vykořisťovat. Možná ano, my to akorát z té knihy nezjistíme. Protože já nevím přesně, jaký je zdroj té magické energie, ale pokud vím, tak to spočívá jednak teda v genech, ale i v té magické hůlce. A pokud si dobře pamatuju, tak magické hůlky se vyrábějí jednak z blan z dračích srdcí, anebo z ocasu jednorožců. No. A všimněte si, tohle Rowlingová nezmiňuje, ale očividně, pokud je někdo vykořisťovaný, tak jsou to rozhodně draci a jednorožci. I když o tom nepadne v té knížce jediné slovo. Jo. Dovedu si představit nějaké hrůzné výjevy z jatek pro draky, kde ty chudáci draci visí někde a jsou zpracováváni na výrobu hůlek. Případně srdcerivné záběry z farm na jednorožce, kde jim na nějakém tom jezdícím páse stroje sekají ocásky. Dovedu si představit nějaké magické hipstry, kteří používají jenom třeba hůlky ze srdcí šťastných dráčků. Úplně vidím tu reklamu, že naši draci celý život šťastně létají po polích a po loukách a pak jenom jedna malá Avada Kedavra do hlavičky a je po nich, takže je to velice humánní způsob, no, sklízení draků. Takže možná někoho vykořisťují i kouzelníci, ale to se z té knížky ani nedozvíme. No, to je stejné, jako když zkrátka čtete nějaké ty romány Jane Austenové nebo ještě starší, kde sledujete jenom tu šlechtu nebo aristokracii nebo vyšší třídu a chudáci dělníci tam ani nestojí za zmínku. No a zmiňoval jsem, že teda samozřejmě v Harry Potterovi probíhá na mnoha úrovních ten třídní souboj. A není to jenom souboj mezi kapitalistou a dělníkem nebo vykořisťovatelem a vykořisťovaným, ale je tam těch úrovní skutečně mnoho. Jo, bojují proti sobě samozřejmě ti kouzelníci čisté krve proti těm mudlovským šmejdům. Bojují proti sobě zkrátka dokonce i jednotlivé koleje v Bradavicích, že Nebelvír proti Zmiozelu. Částečně proti sobě bojují kentauři a lidé, nebo skřeti a lidé. Jo, těhle soubojů třídních tam je nespočet, ale všimněte si, že mentalita té společnosti se odráží už v samotné škole. Už žáci Bradavic jsou indoktrinovaní nějakou tou oficiální vládní teorií. A už v té škole jsou rozdělováni do 4 různých kast a jsou vlastně stimulováni k tomu, aby mezi sebou bojovali. Jo? A zároveň zajímavé je, že po vzoru dokonce i nějakých těch indických kast ani mezi těmi 4 kolejemi není možnost pohybu. Jo? Pokud jste jednou Nebelvír, tak jste navždy Nebelvír. Pokud vím, neexistuje žádný případ, kdyby si prostě ve třeťáku někdo ze Zmiozelu řekl, že do té koleje nepatří a přestoupil by do Havraspáru. Takže tohle už je dokonce nejenom po vzoru těch západních tříd, ale tohle je spíš takový nějaký ten indický kastovní systém. Ale zmiňoval jsem, že ti žáci jsou vyloženě stimulováni k tomu, aby proti sobě soupeřili. Strhávají jim body a soutěží o ten školní pohár a zároveň proti sobě soupeří i ve sportu, že? Což jim opět pomáhá získávat body na cestě za tím školním pohárem. A když jsem zmiňoval třídní boj, tak samozřejmě ten je nejvíce patrný z toho souboje, který se táhne celou 7-dílnou sérií mezi rodinou Malfoyů a rodinou Weasleyů. Kde samozřejmě Malfoyové symbolizují tu klasickou aristokracii. Že zakládají si na původu, na čistotě krve, žijí v nějakém venkovském sídle, možná i na zámku. A i vzhledově, že jsou to typičtí árijci, mají blonděté vlasy a modré oči a vysoká čela. Zatímco Weasleyovi nám tedy symbolizují tu úplně klasickou, řekněme, irskou katolickou rodinu. No, totiž tu sociální vrstvu úplně nejnižší v dějinách západního světa, že Irčané na tom byli vlastně v Americe velice podobně jako černoští otroci na začátku existence Spojených států amerických. Jo, a proč říkám jako ti irští katolíci? Jednak vzhledově samozřejmě všichni mají rezaté vlasy, jako Irové. Zároveň mají i hodně dětí, což bylo typické pro katolické rodiny. Že? A zároveň jsou chudí. Pravděpodobně mají i rádi brambory, což je symbolizováno právě těmi skřítky nebo trpaslíky, kteří jim chodí po zahradě a vypadají jako brambory. Takže tady to přirovnání s irskými katolíky v případě rodiny Weasleyů je úplně očividné. Tak. A všimněte si, že celý kouzelnický svět, opět včetně Bradavic, je založený jednak na rasismu a jednak na elitářství. Tohle si můžeme ukázat na tom, jaká jsou kritéria pro přijetí do Bradavické školy čar a kouzel. První kritérium je samozřejmě rasistické. Přestože schopnost kouzlit mají i jiná stvoření, pouze lidé jsou přijímáni.
A to se dokonce pozor týká i polovičních lidí, že? Kteří obvykle by přijati nebyli a jsou ve společnosti utlačované. Díky tomu, že bradavicím vládne relativně osvícený tyran Brumbal, tak ten aspoň povoluje přijímání pololidí, jako je Lupin nebo Hagrid. Jo, ale nedovedeme si představit, že by zkrátka se do bradavic přihlásil skřet nebo domácí skřítek nebo kentaur, přestože všechna tato stvoření kouzly dokážou. No a druhé kritum je elitářské. Totiž, že jsou přijímáni pouze lidi, kteří dovedou kouzlit. A samozřejmě takhle byste mohli namítnout, když je to škola kouzel, tak samozřejmě, že budou přijímáni jenom lidé, kteří umí kouzlit. Ale všimněte si, že jsou i mudlové, kteří mají zájem do bradavic nastoupit, třeba Petunie, že? Teta Harryho Pottera. A nebo, jak se jmenují, motáci, že? Squib. Motáci, myslím, v překladu do češtiny, které známe třeba jako Arbelu Figovou nebo Arguse Filče, což jsou lidi, kteří pochází z kouzelnických rodin, ale kouzlit neumí. Jo, ale přesto, protože bradavice jsou elitářské, tak tady ty motáky oni tam nepřijmou. Maximálně dovolí tam pracovat na ponižující funkci školníka, že, který je zároveň součást i represivních složek toho bradavického totalitního systému. A jo, opět, jako tohle není nezbytně nutné, protože proč by nemohli přijmout motáka, který by se specializoval na obory, ke kterým není potřeba kouzlit. Jako je, co to je, čtení run, historie kouzel, mudlovská studia, péče o kouzelné otvory. Jo, na tohle všechno nepotřebujete nezbytně ovládat magii. A myslím, že i pro motáky, případně pro mudly, by bylo úplně v pořádku, pokud by se, dejme tomu, specializovali na dějiny čar a kouzel, nebo na všechny tyhle ostatní obory, které jsem právě jmenoval. No, takže bradavice jsou jednak rasistické a jednak elitářské. No, a tady to samozřejmě Rowlingová záměrně, myslím, reflektuje právě to elitářství jednak těch prestižních britských internátů nebo i amerických vysokých škol, univerzit, že, náležejících do Ivy League, jako je Yale a všechny další tyhle ty prestižní školy, kde samozřejmě proto, aby vás tam přijali, je důležité váš původ. Jo, to, že zkrátka váš otec vydělává tam někde miliardy tím, že vykořisťuje chudáky dělníky, kteří můžou chodit jenom do veřejných škol, a zkrátka, i pokud byste třeba měli na tom Yaleu problémy a nezvládali byste lásku, tak tatínek daruje 10 milionů dolarů a nějak se to zařídí, abyste prošli do dalšího ročníku. Že tohle evidentně opět vidíte v případě Malfoje třeba, který z pozice, myslím, že ředitele nějaké té školní rady, má zásadní vliv na běh bradavic. A tohle souvisí i s tím, teda ten koncept dědictví, jo, co můžeme opět kritizovat na Harry Potterovi, jako s tu marxisti. A totiž v samotné postavě Harryho Pottera všimněte si, že on vlastně nevítězí nad Voldemortem proto, že by se něco naučil, ale on vítězí jenom na základě nějakých prerekvizit, na základě nějakých vlastností, za kterými se narodil a které zdědil. Jo, díky nějaké prostě odvaze a ctnosti a lásce. Že? Tohle není nic, co by se v sobě musel nějak pečlivě budovat. Zkrátka všichni mu říkají, neustále dokola mu opakují, že jeho rodiče byli úplně stejní. A tohle je úplně nejpatrnější v marginálním případu, totiž v případu toho jeho fanfarpálového úspěchu. Že? Harry Potter v životě netrénoval fanfarpál, ale přesto najednou je úplně nejlepší na světě. Chytač, že? Nejmladší za 100 let, nebo snad nejmladší v historii, už nevím, jak to bylo. Prostě všechno najednou mu jde, všechno to zdědil bez jakékoliv práce. A tady byste mohli namítnout, že v tom prvním díle tam Rowlingová popisuje, jakože si mu hodilo, že v dětství hodně utíkal před tou Dudleyho bandou a skákal a běhal taky jako rychlý a mrštný. Ale sorry, jako já jsem celé dětství strávil tím, že jsem chodil po škole hrát fotbal s klukama, a kdybych potom ve 13. se přihlásil v Arsenalu do fotbalové akademie, tak myslím, že mě taky nevzali. Prostě nějaký trénink je potřeba, pokud se chcete stát elitním sportovcem. No, takže všechny tyhle věci Harry prostě jenom zdědil a automaticky má. No. A samozřejmě především on je extrémně privilegovaný ve všech ohledech. Je bílý, je to muž, pochází opět z aristokratické rodiny, pokud se nepletu, že jeho rodiče taky nepracovali, jenom žili z peněz, které vydělali zase jejich rodiče. A je to heterosexuál samozřejmě, s homosexuály se tam pro jistotu vůbec nesetkáváme, ale předpokládám, když se vezmeme v úvahu, jak strašně rasistický a elitářský a bigotní je svět Harryho Pottera, tak kdyby se Harry Potter narodil, dejme tomu, jako černošská lesba s genderovou dysforií, tak by těžko nastoupil do bradavic a bojoval proti lordu Voldemortovi. Pravděpodobně by ho zavřeli v nemocnici svatého Munga. A což
mimochodem vyvolává další otázku, jak je možné, že ve světě Harryho Pottera jsou svatí, že? Protože nemám dojem, že by v kouzelnickém světě měla nějaký vliv katolická církev. To se dost vylučuje. Takže myslím, že tady vidíte, že jako svět Harryho Pottera, fikční svět Harryho Pottera, že ta společnost je naprosto prostě dystopická, nebo noční můra, jedna velká, ale všimněte si přesto všechno, jsou po světě miliony, miliony lidí, a nejenom dětí, kteří sní o tom, jaké by to bylo, kdyby v tomhle světě mohli existovat, a přijde jim, že ten svět je lepší než ten svět náš. Jo? A pořádají dlouhé diskuze o tom, do jaké by nejspíš přišly koleje, nebo domů, nebo jak je to v překladě, a jaká kouzla by se učili, a co by dělali za práci, kdyby v tom světě Harryho Pottera žili. Ale myslím, že málo kdo z těchto lidí, kteří se sami sebe představují, jak jsou teda jako ten Harry Potter, by ten svůj čas věnovali třeba tomu, že by bojovali za práva otroků, že domácích skřítků. Tohle dělá akorát Hermiona, které se za to všichni vysmívají. Nebo že by bojovali zkrátka za humánní nějaké podmínky pro skřety. No. Kentauři jsou samozřejmě zásadní problém. Tě očividně symbolizují americké indiány, že, kteří byli taky vytlačeni do nějakých těch rezervací. Stejně tak kentauři mají vyhrazený pro sebe akorát nějaký ten jeden les zapovězený u Bradavického hradu. Jo. A pochybuju, že všichni ty lidi, kteří o tomhle uvažují, by se chtěli skutečně věnovat tomu, aby ten svět nějak zlepšili. Že oni zkrátka by sami sebe rádi jenom viděli v té pozici lidí, kterým stačí mávnout hůlkou a dostat to, co chtějí. Že? Což prostě je stejné uvažování jako uvažování lidí, kteří se nechtějí dostat třeba z vlastních potíží pomocí vlastní práce, ale doufají, že vyhrajou peníze v loterii. A pak oni sami budou jezdit v drahých autech a budou mít jachtu a tak podobně. No. Takže zajímavé je, že Joanne Rowlingová velice zajímavě diagnostikuje stav současné společnosti, ale zároveň mám dojem, že si toho málo kdo všiml. A že vyznění téhle knížky většina lidí chápe úplně jinak, než jak to pravděpodobně bylo zamýšlené. Takže tohle byla marxistická interpretace hry Pottera. Jestli se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte, podporujte na Patreonu. A já nevím, co ještě můžete udělat. Napište mi, do jaké koleje byste rádi patřili a jakou práci byste rádi dělali ve světě hry Pottera. A jestli byste se třeba věnovali boji za práv drakonů.